cvičení rodičů s dětma, sportovní mini přípravky, což je kroužek pro děti od 3 let, a sportovní gymnastiky pro děti od 4 let. Dneska jsme si pro vás Terkou připravili krátkou ukázku, jak začít s dětmi skákat přes švihadlo a jaké švihadlo by měly děti správně. My jsme tady pro vás připravili několik švihadel různých. Asi takové to nejznámější je Zubkovej tmám pro děti. Přiznám se, že to úplně na skákání hodné není, protože je slaboučké a když děti skáčou a přehazují se, tak se jim různě zamotává. Další švihadla jsou i pro dospělí, jsou, že jim počítá vlastně počet přeskoků a ty, co my doporučujeme na cvičení, jsou klasická lana neboli gymnastická švihadla. Proč dětem si dobře to švihadlo drží v ruce a neublíží se s ním a to švihadlo se jim tolika nezamotává, když ho přehazují. Ale jak by takové správné švihadlo mělo být dlouhé? Terko, prosím tě, stoupni si. Terka už si vzala svoje švihadlo, které teď má. A správně byste to měli měřit tak, že do prostředku toho švihadla si dítě stoupne. Postav se tam. A to švihadlo by mu mělo směřovat minimálně tady v podpaždí. Takže tady je vidět, že toto švihadlo je na Terezku krátké. Takže zkusíme jiné švihadlo, tak postoupí si prosím tě do prostředka. Tak, my to máme tamhle delší, ale tohle by bylo ideál. No ale protože Terka roste, tak ještě zkusíme, Terko položu na chviličku, tak ještě zkusíme tohle švihadlko. Zase ho dáme do prostředka. Perfektní. A to je Terce sice delší, ale protože Tereska pořád roste, tak my schválně pořídíme švihadlo delší, na konci uděláme uzdíky. Podržíš to prosím, dáš mi to druhý. Tak a Terka nám ukáže, jak se švihadlo správně drží. Takže ukážu. Takže ano, švihadlo se drží tak, že konec lana kouká dolů. A uzlík je v dlaní. Takhle se chytíme uzlík do dlaní. No ale kde začít skákat? Terka už skáče hodně dlouho, ale pořád, ještě to nemá pořádně vybudované. Kdyby měly děti začít skákat? To, aby děti vůbec mohly skákat přes švihadlo, je potřeba, aby se naučili nějaké věci. První samozřejmě je důležitý skok. Tedesko, umíš vyskočit? Polož prosím to švihadlo. Perfekt, takže Tereska skáká kůň. Takže to je první věc, která je důležitá pro to, aby děti přes švihadlo mohly skákat. Druhá věc je, že se potřebuje s tím švihadlem seznámit. Takže jsou hry, kdy třeba Tereska dáme takhle švihadlo do ruky, vem si jenom jeden konec. Tak a teď si představ, že to je had, který se vlní. To hada musíš držet. Takhle se vlní po zemi, vlní se po zemi, takhle se vlní. Takhle se vlní. Vlní se, perfekt, ještě jednou. Vlní se, bezvadný, tak, perfekt. Tak, teď si to švihadlo nech, dej si ho hezky do jedné ruky, bezvadný. A teď zkusíme se švihadlem kolotoč. Takže držíme takhle švihadlo, takhle zkus vedle sebe dělat kolotoč. Perfektní, bezvadný. Zkusíme i druhé ruce udělat kolotoč. Teď zkusíme jedné ruce budeš mít lano, druhé ruce nebudeš mít nic a zkusíš dělat kolotoč s oběma rukama. S oběma pažema. Dopředu. Bezvadný. Tak jdeme švihadlo. Tak. Takže Terka umí točit se švihadlem, takže teď se můžeme posunout dál. Co by všechno dítko mělo umět, než vůbec přes to švihadlo se začalo učit skákat? Já Teresku poprosím polož švihadlo na chvilku na zem. Tak, umíš skákat, Teresko? Tak vyskoč. Perfekt, ukážeš nám to ještě jednou? Perfekt, a tohle bylo moc hezký, Teresko, ukáž to ještě jednou. Krásně kruplý kolínka, perfektní. A poslední se odrážely prstíčky, ještě nám to ukáž jednou. Bezvadný. Perfektní, tak Teresko, umíš přeskočit pět tyhle lano, tohle švihadlo, tak ho prosím tě přeskoč. Bezvadný, tak ještě zacouvej zpátky a ukážeme to ještě jednou. Ještě jednou, Teresko, přeskočíme švihadlo. Perfektní, skvělý.
Tak, co dalšího by měly mít nožičky ještě, když jste dneska přišli a to je houpání. Teresko, nech nožky vedle sebe, tak dej malinko od sebe, aby tam prolezla myška. A teď se houpeme, houpeme se na patách, na špičkách, na patách, na špičkách, nožičky se houpou na paty a na špičky, ano, na paty a na špičky. Takže skákat už umíme, tak teď to zkusit s tím švihadlem. To, že to ještě se švihadlem my sami neumíte, vůbec nevadí, my když máme rodiče a rodiče nám pomůžou. Takže rodiče si vezmou švihadlo, určitě ho domů mají taky, svýho plecka si postaví před sebe, rodič drží švihadlo a rodič přitučí švihadlo. Tak, rodič přetočí švihadlo, dítě udělá ho, rodič udělá. Když už tohle děti zvládnou, umí skákat při švihadlo s rodiči, tak bychom jim mohli dát jim rovnou švihadlo do ruky a můžou to zkoušet děti sami. Ale než to švihadlo úplně dostanou, tak co je důležité, aby se děti naučili tím švihadlem točit. My vám ukážeme, jak umí skákat Tereska. Teresko, vem si švihadlo a ukáž nám, jak umí skákat. Bezva. Takhle jako Tereska skáče z začátku většina dětí. Proč? Protože jak jsme si ukazovali na začátku, Tereska má krátké švihadlo. Tereska má krátké švihadlo, takže se nejspíš bojí, že by se tam nevešla. Tak, pusíme Teresko další švihadlo. Připomeneme si Teresko houpačku na nožičkách, Tak, ty kolínka jsou celou dobu pevné. Takže jediné, co u toho skákání budeme dělat, je, že si připravíme ruce, připravím srdce, zkusíme dát dolů, protože správně dvě ruce měly být v úrovni pasu, natáhni je, tě tak hezky dáš k sobě, povoli, neboj se toho, a zkusíš ty ruce mít celou dobu tady, aby byly, jo? Tak, a teď zkusíme přehodit jenom švihadlo, přehodit, pořádně ho přehod, a teď mě udělají. Tak, Teresko, my jsme říkali malinké skoky, jenom že to jsou, že jo? Přehodím švihadlo, malé jistě. Teresko nám ukázala, kde bývá hodně častý problém u těch dětí. Nejenom to, že ruce i nohy jdou naraz, takže ty děti prostě nezvládají to přeskakovat, ale i to, že Tereska ještě pořádně neumí točit těma rukama. A správně skákání přes švihadlo, Teresko, učíš mi to švihadlo, správně skákat přes švihadlo by děti měly tak, že se krásně narovnají, ruce jsou opravdu jenom tady a točí to zápěstí. Takže vlastně vím dneska. Jsou to úplně minimální skoky a točím to jenom zápěstí. Tím, že ty ruce dávají se nahoru, oni se tím pomáhají. Takže první, co bych začala Teresko učit, Teresko, pojď sem, prosím. Takže Teresko se vrátí na švihadlo. A teď co po Teresce budu chtít? Teresko, zkontroluj si, že švihadlo držíš dobře. A co po Teresce budu chtít je, aby jenom přehazovala ruce. Jenom ruce. Teresko, jenom a zpátky ruce. Dozadu ruce. Dopředu, dozadu. Dopředu, dozadu, perfekt. Takže když teď začíná, tak chci po nich, aby jenom přehazovala zpátku švihadlo dopředu a dozadu. Tereska přehodí švihadlo dopředu a zastaví se, ano? Tak, přehoď švihadlo dopředu. Tak, a teď uděláš hop. Přes švihadlo, hop. Perfekt. Tak, přehodíš švihadlo dopředu. Pomalu, přehodíš švihadlo dopředu. Přehodíš švihadlo dopředu, přehodíš koupěna. Takže doufám, že jste se s námi hezky zaskákali, děti se něco naučili a budeme se někdy na vás zase těšit a hlavně brzo na cvičení. Ahoj!